Ahoj, já jsem Petr Hauser, studoval jsem na škole Artekon. Na školu jsem se dostal vlastně díky hokeji a tady Spartě. Právě mi byla doporučena tady ta škola, že pomáhá hráčům i se studiem a koordinovat hokej ze školy. Během toho, co jsem chodil do školy Artekon, tak jsem byl draftovaný do New Jersey. Byl jsem na mistrovství světa, kde jsme získali 2. místo. Individuální plán vlastně fungoval na bázi toho, že jsem si vlastně psal s učitelama, dělal jsem různé práce, úkoly a tak. A většinou, když jsem byl v Praze, tak jsem se nechával právě ve škole vyzkoušet a pak jsme se domluvali na dalších termínech a co bude a jak. A potom jsem dělal další úkoly a zase třeba nějaký testy, pak když jsem přijel zase zpátky. Určitě bych tuhle školu doporučil. Myslím si, že pro sportovce i pro ostatní lidi je to super škola. Myslím si, že mě to hodně naučila. Myslím, že škola za mě super i jako přístupu, uvolňování a většinou mi vyšly ve všem vstříc.